Výstava Hradec Králové očima dětí představuje výtvarné práce žáků třetí třídy školní družiny Královéhradecké základní školy Pouchov. Obrázky malovali děti na téma Hradec Králové během uplynulého pololetí a malování je bavilo. Já jsem namalovala, jsou to laby a orlice. A jaké barvy jsi tam použila? No, žlutou, červenou, oranžovou a zelenou a především modrou. Výborně. A bavilo tě to ta práce? Ano. Předlohou pro jejich tvůrčí práci jim byly fotografické a pohádkové knihy královéhradeckých autorů. Nejdřív jsme si četli pohádku o Skřítkovi, který provází děti městem Hradce Králové, a potom jsme si vzali do rukou fotografickou knížku a podle fotek a jednotlivých částí města vlastně jsme si říkali, kde to je, jak se tam děti dostanou, aby trošku znali místopis. Potom jsem jim řekla tak, a teď jsme si z těch knížek probrali úplně všechno, pojďte si sednout, tady máte čtvrtky a každý z vás mě nakreslí část města, kde to má nejradši. Já takovéto aktivity samozřejmě vítám, protože děti, které tvoří takovéto obrázky, které zde vidíme na výstavě, jsou určitě k tomu nějakým způsobem namotivovány a jsou namotivovány paní učitelkama ve školní družině. A určitě město, ve kterém žijí a bydlí, by měli znát úplně dokonale, takže o to ta aktivita je ještě vzácnější, nebo řekl bych úžasnější. Někteří jsou úplně úžasní a opravdu je vidět, že to jsou osobní zážitky, jsou ty ohňostroje, že jo, a takovýhle věci, takže ten Hradec asi zná trochu a je to milý. Ono to je jako ještě dobrý období, tohle ty devítiletý asi děti, že jo, tak třetí třída, pak už to je trochu horší bývat, pak už jenom se chytí opravdu talenty velký na těch zuškách třeba tak, ale tohle je moc pěkná výstava. Výstavu Hradec Králové očima dětí můžete zhlédnout do 31. března 2015, a to v dětském ateliéru Muzea východních Čech.